malinkatý človíček, podívej se po tátovi na bradě Majdoníček. Jo, krásné oči po mamince, po dědovi silný hlas. Jo, babička mu se ptá, ty se také vítám, už byl čas. Máte malé kuzlíče.
jsou malinká. Naučí se mluvit, chodit, umí moc ručičky. Do školky se začnou těšit na kluky a holčičky. Napřed si jen zvolu hrají z písku, staví bábovky. Vody si vybírají pera, to škrátka. Staví zadní matka, se bude pár dají smysl. Škola rychle utíká v první lásky. Roky lásky dospívání, svatba, zlatý prstínek. Děkuji je hned mladání, maminka a tatínek. Svoje děti vychovají a jako krásný dáleček. Dnečko si pochovají babička a dědeček.